předvánočním čase je v ulicích města, obchodech a nákupních centrech daleko více lidí, kteří nakupují dárky a mají u sebe větší částky peněz. Často jsou také více roztržití a méně pozorní. A právě na to čekají zloději a kapsáři. V předvánočním čase strážníci hradecké městské policie zvyšují kontroly v obchodních a nákupních centrech. Jejich přítomnost působí preventivně a snižuje tak počet krádeží, které se zde mohou stát. Pro zloděje jsou snadným cílem odložené tašky v nákupních vozících. Ve chvíli, kdy vybíráme zboží a kabelku či tašku ztratíme na okamžik z dohledu, je velmi pravděpodobné, že o ní přijdeme. Mějte ji stále u sebe. Nejlépe křížem přes rameno, zapnutou a případně otočenou otvíráním k tělu. Mužům nedoporučujeme nosit peněženku v zadní kapse kalhot nebo v batohu na zádech. Proto apelujeme úplně na každého, aby si dávali pozor na své věci, aby byli pozorní a obezřetní, aby tak neulehčovali zlodějům práci. Obdarujte o Vánocích své blízké a nikoli kapsáře. Klidné nákupy a bezstarostné svátky přeje Městská policie Hradec Králové.